Hostem Viziče FTV je barman David Andrle. Ahoj Davide. Ahoj Honzo. My se známe minimálně 5 let, předpokládám, a já vlastně celou tu dobu tak nějak jako sleduju tvoji práci, ale představit ty souvislosti s tím, co děláš, alebo co jsi dělal, by mohlo být tak trošku těžké. Tak jestli bys mi s tím pomohl, prosím. Čím se cítíš být profesně ty? Barmanem. Prostě jenom barman, nic jiného. Barman. V téhle chvíli. Barmanem. A kdybys byl v roli hosta, který bar jsi užil nejvíce? Celkově jakýkoliv bar na světě. A ono se to hodně mění, jo, v průběhu jakoby života. Každý bar vždycky tě nějak zaujme v určitý fázi života, jakoby trošku jinak. A pro mě teďkonc asi nejvíc mě asi baví Dante v New Yorku. New Yorku, což je vlastně momentálně jednička, The World's 50 Best, myslím. Best. A to bylo rok, tuším, 2020. A oni jsou dvojka teď, my jsme vlastně o tom psali v článek na Vizičefu, že vlastně ano, že ten drink ve dvojce, protože měli z té výročí, nebo respektive už překročili, myslím, z té výročí dokonce. Zále, o otevření, jo, právě. Jo. A nikdo neví, kde to přesně otevřeli. A byl jsi tam? Byl jsem tam. Kdy? A užil jsem si to. Jo. A bylo to jako v souvislosti nějak s Tales of Cocktails, jakoby z New Orleans a s těma věcma, tam jsi byl taky, ne? A na Talesech jsem byl a tam to už je přece jenom nějakých 5-6 let, tuším. Hmm. Ono to splývá, běží to docela rychle. A no a v Dante to bylo spojené vlastně jakoby s mojí dovolenou po Americe, kdy jsme navštívili New York, Washington a Philadelphia, a tak nejvíc barový byl asi ten New York v tomhle stylu a to Dante jsme si tam užili minimálně 2x. A co ti tam dostalo? Co by se dalo říct, že je to pro tebe to zásadní? A těžko říct, úplně těžko říct jako jednoduše a myslím si, že tohle se asi bude to znít trošku jako kliše, ale myslím si, že se to musí zažít. A je to takový prostě podnik, který servíruje kvalitní snídaně, kvalitní jídlo na oběd i krásnou večeři a zároveň super drinky. Jednoduchý, ale udělaný hezky do detailu. A super kafe. Takže je to vlastně takový balíček jako všeho a ono udělat podnik, který je od rána až do noci 100% a lidi se užívají od rána až do noci, tak je hrozně složitý. A kdybys teda měl tu možnost, což doufáme, že brzy ty možnosti budou, tak které bary by tě ještě světově lákaly? Kam bys ještě rád zaletěl nebo zajel? Určitě bych chtěl vidět Singapur. Protože Singapur jsem ještě neměl tu možnost navštívit. Tam to hodně roste. Roste to. A no tak uvidíme, no. Třeba se to nějakým způsobem do budoucna naplánuje a poletíme. A poletíme. a to mě strašně zajímá, jestli ty si vlastně spíš typem American baru, jako preferuješ American bar, anebo jsi spíš na ty progresivnější nebo víc progresivnější podniky? A progresivnější jakýho charakteru myslíš? On třeba, kde rezonuje víc zero waste a vůbec jakoby ty progresivnější postupy. Jasně. No, tak jelikož už se nějakou dobu známe, tak si myslím, že odpověď asi určitě znáš. A spíš progresivnější. Progresivnější, ale zase na druhou stranu a stejně tak si užívám jakoby klasický American bar. Na druhou stranu může to jít ruku v ruce. American bar vlastně může obsahovat, nebo respektive může fungovat na nějakých právě na udržitelnosti, na ekologii. Přece mohlo by to jít ruku v ruce. Určitě. A ty progresivní bary a barmany, kdybys mi věděl, prosím, dát nějakou inspiraci, kdo tě inspiruje v té progresivní cestě? A tak teď momentálně asi úplně nejvíc si užívám Remy Savage. A myslím si, že asi to je teď momentálně postava, která je hodně ve světě vyzdvihovaná a vůbec hodně vidět. A to je asi tak jako první člověk, který by mě napadl jako úplně jako první.